nějakou... Nechceš nějakou... O čem to mluvíte? Nechceš nějakou radu? Ne, ale na tohle moc nejsem. Je fakt dobrá rada. Fakt prvotřídní. Ne, já v tomhle s tom nejedu. Zadarmo, zadarmíko, za nic. Prostě jen tak, dobrá rada. Jen tak, ochutnávka, ochutnávka. Tak jo. Nenechávej si peněženku v náplecní kapse. Hej!